Takže čaute lidi, zdravím vás do Sam's Corner, do Sam TV a máme tady dneska historicky první video ze hry The Sims 4. Vlastně já jsem hrál jakýkoliv The Simska od jedničky až po tady po čtyřku, ale jakoby nikdy jsem to nehrál nějak extra moc, vždycky jsem si tam třeba něco postavil nebo tak, ale jako nehrál jsem to tak nějak a tady pokud by se vám tady to první video líbilo, tak bychom si mohli udělat takovou jakoby naší Let's Play sérii, něco jak máme v Minecraftu. Akorát, že bychom to hráli tady i The Sims do toho ještě. Tak jdem na to. Vytvořil si nějakou postavu. Jo, jinak maturita včera, no celkem se to dalo, ty témata, jenom to bylo takové trochu náročnější. O tom si povíme třeba ve vlogu. OK, tak si na to dáme. Vytvoříme si asi muže. Teenagera, ne, uděláme si... Mladého, prostě dospělého muže. Toto je personality. Tady nakombinujem. Tady si můžeme navolit, jak chceme, aby se pohyboval. Tak dáme, aby chodil jakože tak nějak vesele. To je divný. Ježíš, to namyšlený kokot. Ne. Ježíši. A jinak třeba takhle no. Co se tady volí? Jo. Tak dáme, že třeba... Jo, že umí... Jo, že umí dobře vařit, jo. Tady hodím, že je třeba aktivní. Tady hodíme, třeba že je romantický, a tady do třetí možnosti, tak hodíme, že je, materialista ne, to nechcem, co tady, to dáme třeba, toto, OK. Čeká, teda se... Jo, takhle se to nastavuje, jasný. Takže obličej. Ty jo. Uděláme si Halka, ne, Halka ne. Uděláme si takového nějakého lehce opálenějšího. Ne, to všem vlastně takhle. Jo, proč to práš na tak debilně? Ne, no se můžeme dělat sami, že jo? Dáme mu modrý oči. Třeba takhle. Nos. Paráda. Ústa. Ne. Třeba tak. Takovej strašně. Ne. Co ušiska? Jo, to je přesně. To je ono, ne. Bradu. To tomu. Paráda. Třeba to takhle, ty vlasy, tak mu uděláme nějaký... Úplně nějaký, co se nám líbijou. Jo, toto přesně. Lidi, toto je přesně to, co jsme vždycky chtěli. Nemají tady nějaký... Ne. Ježiši. Bože. Nevím, když mu ty vlasy dáme... Dáme mu ty vlasy růžový. Ne, dáme mu je černý třeba. Jo, on nemá fousy. Jo, tady jsou fousy. A dáme mu, že... Chce, mě se vždycky líbilo? Ne. Ježiši. Tady toto dáme. Na hlavu. Darth Vader maska. Ne, to ne. Nebudeme ho přece tak kazit, že ne? Tak.
Nebo kazit. To jsem nechtěl říct jako kazit, jo, ale... Jo, třeba tady takovýhle. Rejle. Tak jsem tady lidi, omlouvám se. Byl jsem vyrušen. Ale už jsem tady. Tak... Jo, a musíme mu... Make-up žádný dělat nebudem, to taky ne. Já to třeba... Paráda. Tady se nastavují trička, co chceme, aby měl na každodenní nošení, tak třeba toto, to se mi líbí. A... Třeba bych chodil takhle oblíkaný. Boty mu dáme na každodenní nošení. Ježiš. Co? Třeba takhle. A... Když jsme formální, tak tady ten oblek je mnohem lepší, mi přijde. Černý. A boty... Tady nejsou normální boty. Třeba takhle. Když jsem aby sportoval, tak mu dáme tady taky adidasky. Třeba tady, tady to. A dáme mu... Třeba tílko. Tady toto tílko. A ty kalhoty dáme... Třeba takhle. A co se tady dá ještě nastavit? Na spánek... To řešit asi nebudeme, když půjde na nějakou party, tak si vezme toto. K tomu si vezmeš tady takovýhle nějaký kalhoty, vezmeš si... Paráda a boty. Boty můžou zůstat takový, nebo... Tady takovýhle boty si jmenuješ třeba. Paráda, tak to by se měli asi vytvořený. Jo, a dáme mu... Chceme ho trošku sval... Dáme si ho, naš svalnatýho. Pelifa. Ne, dáme takového sval... Svalnat, co si uděláme. A uděláme si... Ne, budeme sami z začátku. Jo, musíme si vytvořit jméno. Tak si dáme jméno třeba... Dáme si třeba jméno Boris. Ne, to ne, Boris ne, to je takové... Nebo jo... Boris... Třeba... Boris... Bez zubí. OK. Bez zubí. OK. A jdem na to, máme vytvořeného našeho Borise. Boris bez zubí se jmenuje. Tak, tady máme... Máme 20 000 dolarů. Což nám asi nebude stačit nějak moc. Můžeme si vybrat, kde chceme jakoby žít. Co se nám bude víc líbit? No, na postavení. Asi nebudeme mít dostatečný finance. A nebo to uděláme tak. Koupíme si tady ten malý pozemek. Tak, nastěhujeme se tam rovnou. Máme přece 20 000 dolarů, teď nám to odečte asi 1000 něco, takže budeme mít i tak dost, 18,5 tisíce, no. Slovím trošku se omlouvám, možná to dýchat chůřve. Tak. A jak se tady stavilo? Ne. Jo, tady se staví. Ne. To je jenom, jak se to má zobrazovat. No, tak teďka lidi, jo tady.
Tak. Musím si udělat klasickou místnost nějakou. Uděláme si prostě stěnu. Čekaj, tak se to ovládá. Jo, takhle se to ovládá. Co tady děláš? On tady klikuje normálně. Lol. Uděláme si tady takhle nějakou stěnu. Uděláme si prostě takovej... Kam to sahá až? Semka to sahá jenom. Bude mít možná až moc velký barák, no ale to nevadí. OK, aby jsme hlavně měli kde spát z začátku, že jo? Budeme si to dělat všechno sami, že jo? Jo, tady jsou dveře. Takže nějaké pěkné vchodové dveře. Tak který by se tam mohli dát? Tak třeba by se tam... Jsou na záchod? Mně se líbí, jo, třeba... Třeba tady takovýhle dveře tam hodíme. Ne, to je zbytečně moc velký. No to, že máme takový malý barák, tak takový velký dveře tam dávat nebudem. Hodíme tam třeba takovýhle dveře. Uděláme si tady zase místnosti. Tady si uděláme třeba koupelnu. Tak, třebu. Doufám, že se tam něco vejde. Takže dáme si tam klasický dveře. Dáme si tam tady tyto. Tak. Dáme si tady... Ale já to chci udělat ručně. Co nejde jako udělat ručně? To přece musí tu udělat ručně. Tady. Postele. Jo, tady to je. Dobrý, já vím, jak to funguje. Ono to tam jenom bylo zamaskované. Dáme si tam sprchový kout, protože... Takže ten sprchovej kout si hodíme semka do tady tohohle rohu. Doufám, že se tam... Jo, dobrý, ale se tam tady tudma. Dáme mu tam klasicky nějaký obyčejný umyvadlo. Co tam... Co by se tam ještě mohli dát? Jo. Pak časem můžeme udělat další patro, ale to zatím jako není potřeba, že? Co pak můžeme rozšířit ještě dozadu. Protože ten barák je celkem... Takový ten pozemek je celkem velký. Popravdě jsem ani nečekal. Ještě potřebujeme záchod. Umyvadlo tam teda je. Nevím, jak se... No, to je fuk. Tak. Záchod. Hodíme tam, ne, vanu nepotřebujeme asi, nebo jo, hodíme mu tam aj vanu. Jak se otáčí ta vana? Jak se to otáčí? Tak to hodíme třeba tady, tak vanu. Hoď tam má koupel, jakoby koupelnu se vším všudy. Hodíme mu tady nějaký záchod obyčejný, protože... K čemu prostě bude potřebovat, že jo, nějaký pořádný, když... Světlo tam pak hodíme. Jo. Tak. Uděláme mu obyčejnou... teďka uděláme takovou místnost. Kde bude spát, hodíme mu tam nějaký obyčejný dveře. Tak, máš tam obyčejný dveře. Tak, teď mu tady hodíme, že chceme, aby tam měl postel. Tak mu tam hodíme třeba teď takovouhle manželskou postel. S tím, že mu tady ještě hodíme... to asi zatím nic.
protože vlastně nemá borec ani... Borec nemá, že jo, zatím nic udělanýho. Tak, vezmeme okna. Naházme tam nějaký okna. Tak, ale který okna vypadají dobře? Co myslíte, lidi? To vidíte, Sula, tak... Tam nemůže být okno, že jo? Ale... Jo. Čekejte, tak já stavím ty místnosti, prvně to dostavím. Tady bude mít třeba takhle... kuchyň. Vidíme tady nějaké obyčejné dveře zase. Tak. Kde to je? Ledničku. Tak mu hodíme takovou obyčejnou. Jo, takhle se to otáčí. Tak. Trobu mu hodíme taky takovou obyčejnou. Tak, tady se možná ještě něco vejde pak. Mikrovlnku mu tady hodíme nahoru. Kde mu tam mají kávovar. Ať si můžu uvařit kávu. Hodíme mu... tam dřez. Kolik máme ještě? 9,5 tisíce. Nějaký odpaďák. Třeba semka do rohu. Hodíme mu semka jídelní stůl, nějaký pořádnej. Ať to aspoň trošku vypadá. Kolem toho židle. Jo, no tak můžeme mít zatím takhle dvě židle. To vůbec nevadí. Tady může být i bar, jo. Tak, naházíme tady nějaký světliska. Tak, okno. Jo, jasný, musíme hodit v okno. Nějaký v okno. I naházíme nějaký v okno, semka ne, že jo, samozřejmě. Tak. Házím mu tam nějaký okno, ať má prostě nějaký světlo. Dáme si zase ten covering tady, aby nám to krylo vlastně. Ne. Doufám, že to chytne. Tak. OK. Jo, ještě tady zevnitř. Tak. Tak co máme, koupelnu? Tak nějak zařízenou jídelnu. Tak, a teďka tady uděláme takový velký obývák. Uděláme mu tady krásný obývák. Tady takhle bude obývák, tady hodíme... nějakou pracovní židli. Třeba. Jako zatím to bude takový nějaký obyčejný, jo, jenom. Venku nic dělat nebudem zatím, to není potřeba.
Ty světla. Jo, tady nějaký světlo mu dáme. Tak. Televize. Tak mu zatím dáme... Dáme nějaký stolek. Třeba... Ne, to je moc daleko. Tak, a tady dáme... Takhle druhý stoleček a na to postavíme tu televizi. Doufám, že to takhle půjde. Že se bude moc dívat a nebude ho nic vyrušovat. Tak. Tak, tady dáme ještě dveře. Teď se může chodit ven. Paráda, tady máme takovou místnostku malou. Tady dáme třeba nějaký světlo. Tady mu dáme nějaký... jelikož je to do koupelny. Tak mu tady hodíme nějaký... Tak, má tam vevnitř nějaký světla. Akorát nevím, jestli to bude moc... Jestli to bude moc vypínat a zapínat, no to už... To si budeme muset chudák zjistit sám, no. Tak. Hodíme mu nějaký hodiny na stůl. Tak, už máme strašně málo peněz. A budeme doufat, že borec už... Že máme asi všechno už snad. Ne, to dávat dovnitř nebudem. To je takový divný. Zrcadlo, musíme se vidět samozřejmě, on musí trénovat o svoje mluvení, že jo, před zrcadlem. Jo, ještě dokoupelný malý zrcadlo. Tak to se většinou dává nad umyvadlo, že jo. Takže to hodíme semka nad umyvadlo. Takže co máme? Už máme vlastně asi všechno. Kuchyň, jakž takž máme. Ještě možná nějakou kytičku do té kuchyně dáme. Hodíme něco třeba... Tady, co to máme? Tak, třeba takhle, ať to vypadá trošku. Tak, a ještě bychom mohli mu udělat něco zajímavého. Jo, ještě ať zbytečně ty. Tak, a to v okno, co je? No, to je dobrý. Takže máme, to máme. Koupelnu máme, tak nějak zařízeno všechno, co by potřeboval asi. To máme. To taky máme. To taky máme. Pracovnu zatím jako nějakou nemáme, protože nemáme na to peníze, protože jsme chudí, ale už se teďka nic neuděláme. Takže musíme teďka přejít vlastně na našeho simíka. A běž dovnitř, šéfe. Změníme si... Počkat, my nemáme střechu. Ne, počkat. Ježiš, jak to funguje tady ta střecha. Tam hodíme. Zatím klasickou střechu a pak se ta střecha prostě nějak dodělá. Teď prostě ale nemáme prostě peníze.
ani. Aby jsme něco pořádného dělali. Takže co tady můžeme dělat? Můžeš si jít se vyspat. Čekaj, máš tady vůbec dveře, frajere? Má tam dveře. No, nemáme tady žádný mail, který... Jakoby zatím máme takovej úplně jednoduchý baráček. Vlastně nic jakoby extra. Jak to může být nepohodlný? Tak. Sedni, sedí se na televizi, ne ty vole. Dívej se na sport. Prostě se na něco dívej. Jo, no prostě má problémy s postelí, protože to je moc levná madrace. Tak prostě náš Boris se nedokáže vyspat. Ale měli se mu zařídit aspoň počítač nebo telefon, aby si mohl zařídit práci, protože Borec nemá vůbec žádnou práci teďka, že jo. Je to náš jakoby takový chudák teďka momentálně. Tak. Jinak to pak časem vymalujem, že jo, teďka jenom prostě... Teď jenom prostě nemáme peníze na to, aby jsme... Prostě nemá chudák ani peníze, aby něco udělal. A co by se šel najíst? Ne, no ne, nemáš peníze, takže počkej. Jo, bych si viděl třeba sýr. Něco si udělej prostě. Protože máš určitě hlad. Dá se tady spát? Jo, dá se tady spát, možná se tady vyspíš líp jak na tady ty posteli. Jinak co nejdřív musíme koupit mobil, aby mohl vlastně si vlastně zažádat o práci. Stíváme takový obyčejný barák, prostě takový klasický. Pak to postupně času budeme nějak rozšiřovat a uděláme si třeba i další patro. Třeba jednou budeme mít tady rodinu, tak tady se tak třeba ještě přistaví jakoby místnost a udělá se tady dětský pokoj. Ale zatím, že jo, Borec je sám, takže nepotřebuje jakoby nějak to tady více rozšiřovat. Tak. Boris. Zacvíč si, ano. Běž upozdravit, běž. Dělej, pojď se s ním seznámit. Tak, už se tady bavil prostě o nějakých blbostech. Ty, o čem se to bavil? Teď se bavil o hraní asi já na konzoli nebo no. To by byla ideální manželka pro tebe, Borisi. Akorát Borisi nemáš ani telefon, aby si zavolal, nebo počítač, co by si napsal. Bohužel nemáš ani auto. Jo, tady se vejde asi garáž ještě, určitě. Kecaj, jo. No, prostě jí tady zaujmi. Ty jo, tak to šlo rychle.
Tyjo, tak to šlo hodně rychle. Tak řekni nějakou vtipnou historku. Jo, tak prej si uvidíme později. Boris prostě zaujmul, no. Projeď si ty kanály různý, co tam máš, Borisi, protože ty jsi dneska válel, tyjo, ty jsi zmáně tady už... Pokecal jsi chvilku s holkou a už jsem měl doma normálně. Ale budeme si muset sehnat práci, protože jinak fakt dlouho nepřežijem. Já jsem to asi udělal špatně, prostě, že jsem si nenechal skoro žádný peníze, že mám jenom $12, že jo. Však mě napište, jestli se dá nějak... Jo, tady, on má telefon u sebe. Paráda. Tak si najdi práci. Já jsem myslel, že telefon správně musí kupovat. No jasný, kriminálník, proč ne? Jo, třeba toto budeš dělat. Jo, v úterý v 10 hodin ráno začne pracovat. Paráda, takže... Co teďka za den? Pondělí. Takže ještě musíš den vydržet a za den už pojedeš do práce. Borisi, co ty na to? Jak se těšíš? Bude skvělý, ne? Určitě. Pořád cvičí Boris. Je, ale jako mohl by ses vyspat. Prostě... frajer... Tady už ve 4 hodiny je vzhůru a prostě si tady... dělá bůví, co? Někdo volal. Zajímavé. Už je 6:30 ráno, Boris měl by stávat. Tak doufám, že jsme udělali tyjo nějakej, že jsme nějak zaujmuli ty našu kamarádku. Tak, co tady máme? Tak jo lidi, já to asi pro dnešek ukončím, takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, sdílejte, komentujte. A uvidíme se u dalšího videa tady z The Sims, pokud se vám to bude samozřejmě líbit. Pak tady musíme dodělat nějak ty okna vymyslet, nějak ten barák dodělat, až budeme mít trochu peníze. Tak to nabarvíme nějak, ať to není jen takové obyčejné. A uvidíme se u dalšího videa s Borisem, takže se mějte a čus.